Nevím, co bude najlepší. Tak tady si stoupí. Ano. Čupněm, lebo já si to dostanu. Čupni si. A i maďarsky. Dostali jsme se do dalšího sedla, Forcelli Crespejny, v dálce v mracích Sassuolongo. Už vidíme Puestál, nad ním chatu, Pueshite a vlevo od něho Pueskofel a Puespitz, kam bychom se měli dostat, pokud vydrží počasí. A další vrcholky v Národním parku Poeskaisler. Skály, které se svažují dolů začátkem Puestálu. Když se vyne na jeho patí začátku město Holdenstein. Protože se koukáme na vlajku, tu italskou, tak je naprosto jasné, že v té blízkosti vlajky bude chata. Projdeme celý hřeben Puesu, koukneme se na Puespitze, vpravo Pueskofel, a pod Pueskofel už je zmiňovaná chata Pueshite. A členové Ačka pomalu docházejí na vrchol. Vpravo je vidět Sasongr. Stojím na Puespitz a čekáme na další účastníky zájezdu. Naproti nám Sela, Spitzboje v mracích. Tady už je Sassuolongo, pohled do Puestálu, další hřebeny. Nechoďte do zákrytu. Ano, všichni jsme v zákrytu. Vrcholový kříž, Pizduleda a další vrcholky Geisleru. A máme tu vrcholovou skupinu složenou z B plus a A. Některé Ačkare jsme takzvaně vyškrtli a doplnili s datnými Bčkovými turisty, nebo spíše turistkami plus jeden turista. Takže zdatní turisté, to tam bude slyšet. Skupina Pues a Geisler má ze severu nádherné kolmé stěny. Stále jsme na Puespitz a tyhle záběry dokumentují, že tyto stěny jsou opravdu impozantní. Není se čemu divit, že Reinhold Messner na tyhle vrcholky rád vzpomíná, že tady začínal vysokohorskou turistikou. Cestou dolů do Puestálu. A v oparu v mracích Sassuolongo. Sestupujeme do Puestálu a při sestupu se nám opět krásně objeví ty monumentální vršky Puesu. To je jedna hezčí skála než druhá. A konec tohohle z údolí je až zde. Přímo na náhorní plošině, zakončené vpravo naším šutrem z kempu.